Vánoce. Vánoce jsou svátky klidu a míru, jo. Leda tak hovno. Člověk od 1. do 23. prosince dře jako mezek, nedělá nic jiného, než vaří, peče, uklízí, peče, vaří, uklízí, nemá čas se pořádně ani vystrat. No, to jsou celý Vánoce. Kdy já naposledy viděla nějakou pohádku. No, možná snad před 30 lety, než jsem si vzala toho vola. No jo. Ale co pak má cenu na konci života něco měnit? Jo, má. Ježíšmarja, no fuj. To zas bude vepředu sluníčko, vzadu mráček. No fuj. A dobré je pán tvorstva. No fuj. Fuj. Víte, my si tady s Bohunou říkáme, Ježiš, já jsem blbá, já jsem mu to spálila. No, tam bude mít mráček i vepředu. Tak bude mít mráček i vepředu. Ježiš, fuj, to zas bude. My si notujeme s tou Bohunou, víte? Ona prý má taky takovýho vola jako já. A říkáme si, víte, měla jsem si vzít Frantu omáčku. Místo toho jsem si vzala tohle vola. Vencu. No. Vy se ptáte, kde je, že? Kde by byl? Sedí si v obyváku a čumí na mimořádné fotbalové utkání. No a mě nekoukejte, já tomu taky hovno rozumím. Běhají tam za míčem jako blbouni, já mu tam donesu bráníček, on si cucá z plechovky a u toho si škrábe tím bongáčem. Nachystám celý Vánoce, a potom si pod stromečkem rozbalím starý ponožky. A budu říkat, Ježíš, ty jsem si přála. Jo, ty jsem si tak přála. Vedle mi s Bohunou, s tou kamarádkou, jsme si složili básničku. 12. hodina odbyla, já čekám na toho debila. Odešel na jedno k večeru, to si píš, že se zase dneska naseru. Odbyla 16:15, debil se v zámku vrtá. Oči jdou šejdrem, chůze je lichá, předpověď na zítra, domácnost tichá.